Stejnička je pořád syra šramanda. A jako se nemění. Deník, kde ty bydlíš? Jo, já jsem to zapomněla zase, víš. No, samozřejmě, dovolená. Já víš, co mě vzal. Já jsem přišel po Poďákovi, tady ty klovy na těch. Na Váci stávám chalupu, já jsem chalupu, já tam jezdím. Já to tam mám jako pronajaté. Aníka, ty jsi ze Špatí na Váčku. No a co jde na dovolenou? Tak to víš, ona z jedného lesa. Některé poštáci roznesli, jako byl Mašek, Klímeš, Kříž a tak. A ještě Šulcová. Myslel jsem, že to bude taková kulatina, že nás tady bude tak kolem 70, no ale někteří se ze zdravotních důvodů omluvili, například Míla Kabešová nebo po operaci Hana Majerová. Obě nás pozdravují a mrzí je, že tady nemůžou přijet. No. Zdaleka přijedou a Tišnováci ne. No, je to tak každýho věc samozřejmě. Ale ono to dá taky dohromady, dá nějakou práci. No, uvidíme. Dneska se tady o zábavu bude starat Vašek Kunešu. Bude nám tady hrát, teďka piánko, protože se asi budeme bavit mezi sebou. A potom k večeru si můžeme zaspívat, nebo nám někdo může o sobě něco říci, když bude chtít. Dnešní menu. Kuřecí kapsa, večeře bude uzené na svačinku, si můžete dát na grilu kytu, nebo jsem nachytal nějaký ryby a Vašek teda Bob to tady vyudil, takže si můžete dát nějakou grillovanou rybu. A takže když něco budete chtít, obsluha je tady, jenom stačí říct. No a takového něco dost smutného, kdybychom nespomněli na ty žáky, co neměli to štěstí, aby dneska byli tady mezi námi, chtěl bych na ně vzpomenout. Bylo nás celkem 123 žáků a mně se dostalo, že 17 spolužáků už není mezi námi. Dneska mě tady řekla Mariánka Venclíková, že umřel Miloš Bílý z
Doubravníka. On s náma moc dlouho nechodil, ale určitě si ho pamatujete. No. Takže to vypadá na 18 spolužáků, kteří už nejsou mezi námi. A proto bych vás teďka chtěl požádat, abyste dávali chvilku pozor, jestli jsem zaregistroval všechny. Já vám je dnes přečtu. Dávejte pozor, abych si to doplnil. Mackou Libuše, Pokorný Slavomír, Fabiánová Helena, teďka Bílý Miloš, Bartoš Miroslav, Nováková Marie, Pokorný Jiří a ještě mě tady řekli někdo, ale já si to nepamatuju, že by s náma chodil Zelinka Josef. Ano. Ale jak dlouho? Jo, takže já bych si ho měl teda dopsat. Jo? Jo, tak on vyšel v 8, no tak potom jako, jo. A, takže, dobře, já si napíšu Zelinku. Počkej, já vám je přečtu všechny teda, jo? Vem Zdenek, Kudlísek Josef, Maleš Leoš, Merta Jaroslav, Schneider Petr, Darmopil Zetislav, Hamerník Radomír, Vychodil Petr, Záluský Pavel, u žáka Františka mám otazník. A Mánek Václav. Takže já nevím, jestli má někdo od vás zprávu, že Franta Žák umřel. Nevím. Takže já si můžu teda napsat jenom, že toho Zelinky. Koho? Jedeš? Mě jste říkal. Chodil s náma Jedeš? Jedeš. Nechodil. Chodil s náma. Prosím vás, věnujte mě ještě chvilku pozornosti. Zemřel Jeneš, chodil s náma do školy. Až do 9. No, ale já ho vůbec nemám v našem seznamu, ani Zelinky. A Zelinka sama chodil. Jo, ale od začátku, co se tady vede, tady ta statistika naša, nemám tady ani Zelinky, ani toho Jeneša. Jeneša nevím, ale Zelinka. Zelinka se mnou nejvíc kamarádil. Že jo, jeden rok jsem taky chybí. Že se scházíte jak šváby na pivo. Slanina Zdeněk, Smejkal Milan, Tomajerova Brigita, Žák František a Záluský Pavel. Ale to je Bčko 9. Ono takový Bček bylo za ty 5 pomalu. Pokud se ho střídalo. To je nestudijní 9. třídě. Ale jestli jsou všichni, to nevím. Už jste všichni? tak málo.
Bobe, dívej se semka. Bobe, a tvář se inteligentně. No nejsme nikdy tady moc. Jaroslavy! Si brala, ale ten ty rysy tam máš. Škárova. Je tady to potěšitelný. Já se nedává ve školy pozor. Ještě bacha, ještě tam někdo. Ne. Ne, ale to není na řešení. To není na řešení. Teďka hodně bez, jo? Chlapi, nezjemte se! Byli tak slabý roční, nebo Že? 10. Já si myslím, že zůstali vešetřiný uklad. Nemá víc. Kde je Urban? Nevidím ho. Ještě vám někdo patří? Taková Táňa. Ještě tady má. Vás tam je teda. Ještě tam někdo patří, no, tady ten hlavní. Hlavní jasné. Maroni! Toto? Pan Tuček? Panická fakt. Ale vy mě nečili nikde. Dívej se, ten štůně, tak jsem tam věc. Ještě jedno, a to natočím. Má jedno, ale to byla nejhorší třída. Teďka na... Teď se fotila, nejhorší třída, jo, průser jak nejvíc, a kdo vás nejvíc. Kdo vás nejvíc. Jo. A kdo vás nejvíc. Uzreli už, ne? Co nás tady není, Sedět. Tak já. Jednou. To všecko klášterá. A ještě ta Šebendová tady není. No, jsou 3 učitelky z Lísky, Miloš už je mrtvé, Baňa je mrtvá, Darmopil je mrtvé. A Maruna no ty nechodí. Učitelky nechodí. Ta byla snad a Maruna Kudála.
Teď je to takhle předej, nápadně a už tancují. Zase
Ale nefandí si, ale jsi jednička, pecka, já jsem to nezažil, aby na olympiky, na lidovku někdo válel takhle na housle. A to říkal, že jsi ožralý, ale střídli od si tě neruku. Kdybych viděl to přečně moje, že budeš hrát, tak bych neklastal. Ale kdybys neklastal, tak ti to nepůjde. Ne, to je pecka dětská, jsem to nezažil a klobouk dolů. To víš na ten den.